přínosu dnešního videa a chci poděkovat za 9 odběratelů. Za to vám tady s kamarádama udělám. Takže tady je Terka, Didi a Sergej. Čus! Takže my se vrhneme na to a my jsme už to zkoušeli, ale nějak se nám to nepovedlo. Máme druhý pokus. Jo. Takže zkusíme to s váma. Takže zatím čau. Takže budeme na to potřebovat misku. Takový. A taky sítko. A Herkules. Normální, čekejte. Normální Herkules. Pak jemný bramborový škrob. No, nemusíte No, nemusíte. A pak ještě takovýhle prášek, buď to jakože na praní, buď to takhle v prášku, anebo v kapci. A ještě lžíci, abyste to mohli zamíchat. Jo. Takže zatím čau. Čau. Takže tady máme misku čistou. Tak dáme Herkules. Prostě normální Herkules, tekutej, prosím vás. A vlastně spočívá to o tom, když tam dáte hodně Herkulesu, tak se vám udělá tak velký sliz. Vlastně. Takže my tam dáme hodně. Solí. Ne, celý ne, kdyby se nám to třeba nepovedlo. Jo. No, já vám to pak ukážu, teda teď vám to ukážu, jakože vlastně, aby se nám to... Já se tam netrefím, dobrý. Tyvo, dej to tam, Didi. Takhle to máme. Teď do toho dáme třpytky. Teď. Tady. Tak. Tyvo. Už to někdo pil? Ne. Jo, asi. To je jedno. Hej, a já dám ten prašek do té vody. Tak a mezi tím, jak to tam dáváte, tak si nalejte takhle vodu a do toho dáte různý prašek. třpytky tam můžete dávat prostě. Je tak to bude hodně třpitivý. A jakože teď to máme zamíchat. Takhle to vypadá. Hodně třpitek. Víš, až moc. Lžíci. Vemte si všichni lžíci. A hlavně těma, jo? Nebo neuděláme to špejlí. Tak to můžete udělat konečcem jak takhle tady lžíce, anebo tady jako A zatím, špejlí. jak chcete tam nasypat, tak se vám to rozpouští. Nebo ne špejlí, ne, kašlete na to. Prostě to uděláme tím, ne. Můžete si taky dělte. Promiňte, že to tady rušíme, to zamíchneme a zamícháme. Tak jak jsem vám říkala, jak tady to míchali, tak tohle to tam v tom ten prášek a já jsem to rozmíchala a teďka do toho dáme když tak takovýhle 3 lžíce. Takže Však můžete i dolů. vlastně dolů je to nejlepší, protože tam se ten prašek ukládá. 3. Tak. Teď A teďka to zase zamícháme. vlastně zamícháme zase tou lžičkou, ale prosím vás, my to teď, hele, už se nám to jakože, my to teda, koukejte na to, no jo, už Já se vám to jenom ukážu. ty jsi to tam dělal málo, ty jsi to tam dal nějak blbě, ty jsi to tam dal Terezo blbě. A co ten škrob? Ještě jsme tam nedali přece škrob. Jo, co děláš? Tak dobře. A teďka na to, už to nemíchejte a teďka do toho dáme škrob. Jo. Už je možná hotový. Ne, čekejte, kde? Ale jenom jednu. Čekejte, desítka. Tady. Dáme tam jenom asi jednu lžičku. Jo, takže teďka tady máme škrob. A sítko a vlastně to tam přesypeme a dáme tam jenom jednu lžičku. Takže dejte Velikou, takovouhle, ale dáte mi tam jakože takovou poloviční, já vám takhle ukážu teda. Teda nasypu. No, už to sypeš dolů. Třeba takhle, to stačí bohatě. Možná ještě trochu víc.
Protože vlastně ono vám Takhle. to někdy kazí, tohle. A pak to takhle naspíte do trosítka a ono vám to udělá. Bude stačit. To na tom A jdeme ještě rychle dál. trochu, takhle ještě. Ještě tam dej. Jdeme. Tak a když tak za chvilku pak uvidíme, takže... A pak to musíme dát pak na balkon. A ještě jednou zamíchat? Jo, počkej to. To je moje. Ne, každý Terezo, ty tam dáváš a my... To nejde. To je sliz už hotovej. Nedávej to tam, když to Hej, to už je hotový sliz. Koukejte lidi. To už je sliz. Koukejte. To už je sliz. No ale a on sedí úplně přilepuje na Terezo. No to potom to schladne na balkonu. Takže jak vidíte, tak máme... Už to máme hotový a my to teď dáme, čekajte, musíme dát nějakou poklid, nějaký boxík. Boxík. A ještě jako zatím na to nešahejte. Dáme to. Nebo co nejméně na to nešahejte. Vlastně dáme krabičku, tam to dáme Ano. a dáme to na Tak jenom na to balkon. tak- Ne. Jo? Ještě to musíme nabrat, ty kousky k tomu. No tak to naber. Once are 7 years old, ma. To naberem takhle. Tak, k tomu, aby se nám to neto. Jo. Jo. Tak. Už to je. Tak a dej to do ty. My to za chvíli, tak teď to dáme. To jenom vyberu ty kousky. Tak. Tady ještě. Tak, dobrý, to stačí. To nemusíte to až tak hodně, ale třeba, aby vám tam nezůstávaly takovýhle kusy toho, jakože... Ne. To už tam skoro je Ještě sem všechno. dej. Tak my to dáme do pixely, zavřem to a jdeme to dát na balkon a pak se Ne, nám... nezavíráme to. OK, tak to nezavíráme. Uvidíme. Zatím Takže to zatím necháme čau. o Necháme to tam 5 až 10 minut. minut a tak se vám pak ozve. A zatím si tady uklidíme, protože ten máme neskutečný bordel. Tak, čau. čau. Takže bylo 20 minut, nám to služilo takhle. Vlastně. Teda nechali jsme to tam 15 až 20, No. takže jak tak, to nechejte. Takhle to je. A vlastně tam jsou takový malinký třpytky, jestli to vidíte. Asi ne. A my to To tam takhle zmáčkneme. To je strašně pohodlný, vůbec se to nelepí. Jo, ale je to hrozně studený, ale je to fakt dobrý. To je třeba antristé. No, takže teďka si voloupneme 4. To každého jede. Jo. No tak teďka už je končíme, ne? Jo, takže doufám, že se vám tohle video líbilo, dávejte lajky, pište dolů do komentářů. Dejte odebírejte, aby jsme měli už víc odběratelů. Jo, a dál budu natáčet s kamarádama. Vlastně tam mám hrozně videí s kamarádama, protože já nevím, co mám natáčet sama. Takže když tak pište dolů do komentářů. Takže já se asi s váma budu loučit. U dalšího videa. Tak u dalšího videa s nima teď natočíme s těma Krytama na mobile. no, Takový krytama. jakože No to kryty neříkej, na to mobil. neříkej. Kryty, no. Takže čau. Čau.